Vyjde! Vyjde, Lusťo! Nevadí, nevadí, dobře pokusí! Takže byl odpískán poločas. Kužím Boskovice 1-1. Byl zahájen druhý poločas. Mistrovské utkání dorostu staršího mezi Kuřimi a Boskovicemi. Stav je 1-1. Asi pátá minuta. Offside. Asi desátá minuta. Desátá minuta druhého poločasu, stav je 1-1. Dvanáctá minuta. Nevadí, nevadí. Hlídej, Oto, hlídej. Hlídej. Asi patnáctá minuta. Oboje bylo v 17. minutě. Vojto, couvni, couvni kousek, Vojto, couvni! Pojďte na půl! Proti! To bylo ve 20. minutě, ta střela proti. Pro sebe, tam. Víš, nehrajem, nehrajem, Michale! Kurva, je to bochada! A to tam! No, pojď! Dobře, dobře! Dobře, dobře, pojď, pojď, jdem nahoru! Pojď tam! Zin! Proti! Dobře, dobře. Dobrá přijde. 26. minuta. Zahradou, Fildo. Pojď ven! Pojď, pojď, Filip, pesal! Dobrý vol, pojď tam! Pojď tam, zatím Vojtu. Zahra! Nechtělo, nechtělo! Dobře! Žlutá karta pro Boskovickou 14 za zakopnutí míče. Třicátá minuta.
Zahrajte se na čepice, hrajme! Pojď, pojď, pojď do vide! Pojď se, tělo! Duchního! Hej! Sedíme se, hrajme! Hej, mám tady dva! Chlapče, super. Mluvte na sebe! Osmatřicátá minuta. Přidání bylo v 39. minutě. Pojď! Takže 20 vteřin do konce utkání. A měl rozhodčí Boskovickým, protože chtěli střídat. Takže prodlužovat se nebude. Taky nemá být proč prodlužováno. Krásná šance. Takže utkání končí. Boskovice Kořim na Kořimském stadionu 1-1.